Minule jsme tady mluvili o tom, že Radoslav Látal přirovnal výkon Jablonce k sexu. No. Minulý týden to bylo bez vyvrcholení, podle něj. Aha. Takže teď už to bylo asi v pořádku. Teď to bylo čistý úplně. To je 1-0 doma. No, to je... Až budeš, tak mě přikrej. To je prostě... Že ho to napadne, vy? To je šťastný, no, to je prostě... Tohle jsou takový prvoplánový, trošku debilní fóry, ale na něj fungují úplně nejvíc. Skvěle, skvěle. Milane, to tam musíš napsat, ty vole. Já už jsem si udělal poznámku. Já to chci mít doma na záchodě. Až budeš, tak mě přikrej. Ale bylo to tak prostě jako je, že jo. Líbí se vám tahle ukázka z Tikitaka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.